V jemnickém zámku je nyní k vidění desetimetrový 3D model historického města Jemnice, zobrazující období před ničivým požárem v roce 1832. Záznamy z této doby zachycují, jak se město měnilo, ale zároveň, jak zůstalo po staletí zachováno. Jedná se o projekt, který začal již před více než sedmi lety. Dlouho jsme na tento projekt schánili finance, nakonec se nám podařilo získat dotace z projektu Interreg a začali jsme vlastně pracovat před více než třemi lety a ten výsledek vlastně vidíte dnes tady. Maketa zobrazuje jemnici právě před požádem 1832 a je postavena na základě stabilního katastru v roce 1824. Za vytvoření modelu stojí měsíce pečlivého výzkumu, včetně stavebně historických průzkumů, archeologických zpráv a podkladů stavebních úřadů. Jde o kombinaci umění a vědy, aby se co nejvěrněji zachytila podoba města. Etnoložka Jana Lochmanová se starala o podklady a zakreslení, zatímco výtvarník Petr Široky modelu dodal konečnou formu. Pro místní je to samozřejmě obrovské lákadlo, Hledání vlastního domu, hledání domů příbuzných, cest, kudy by šli do školy, kde by vlastně trávili svůj volný čas, to je opravdu velké téma. Často potom bojujeme i s tím, že vlastně to místo nepoznávají, protože těch 200 let, byť Jemnice je malé město, které nemělo žádný velký průmyslový rozvoj, tak přece jenom nějaké změny tady byly. Takže potom ty debaty o tom, jestli všechno je správně, tak ty tady samozřejmě také jsou. Dokončený model, který stojí přibližně 1,5 milionu korun, bude v letošním roce jedním z hlavních turistických lákadel Jemnického zámku. Novinka je připravena oživit zájem o historii a kulturu regionu.